Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si představíme platformu Donio a povídat si budu se zakladatelem Davidem Procházkou a s jeho kolegyní Michaelou Hajátkovou. Hezký večer. Dobrý večer. Zeptám se vás, Davide, hned na začátek. Vy jste zakladatel platformy Donio. Pomáháte spoustě lidem splňovat sny, přání, potřeby. Jak vlastně vznikla ta myšlenka založit Donio? Tak ta myšlenka vznikla s nějakým jako dlouhodobý potřeby pomáhat lidem, která mě baví, naplňuje. Přijde mi to správný, vlastně až jako automatický v mém životě. A z toho tak nějak vyrojila myšlenka toho, že bych to chtěl dělat ve větším, že bych to chtěl dělat takzvaně škálovatelně a chtěl bych pomáhat prvnou velkým množství lidí. Dalo se to do spojení s tím, že mám rád moderní technologie, že mě baví podnikat a vlastně všechno se to nějak tak dalo dohromady a z toho vznikla platforma Donio. Samozřejmě inspiroval jsem se i v zahraničí, podíval jsem se, kde co funguje. Například v Americe byly takové platformy, kde jsem si vzal z toho vlastně nějaké ponaučení, jak to dělat dobře. A to samé jsem udělal i v Evropě, například v Polsku, v Británii jsou velmi rozvinuté trhy. A z toho takhle nějak vznikla ta vlastně myšlenka toho, pojďme udělat místo, které vlastně spojí ty, kteří potřebují pomoci, s těmi, kteří tu pomoc nabídnout mohou, neboli ty zakladatelé sbírek a naše dárce. Pro koho tedy platforma Donio je? Platforma Donio je prakticky, já nechci říkat úplně pro každého a na cokoliv, ale ta naše škála je strašně široká a je to vlastně jako jedna z našich silných propozicí toho, že u nás najdete sbírky na pomoc dětem, na pomoc seniorům, na pomoc zvířatům. Najdete u nás komunitní sbírky, kde se parta sousedů rozhodne, že chce zvelebit své jako okolí, kde bydlí. Najdete u nás kulturní sbírky, kde můžete přispět třeba na produkci festivalů. Stejně jako u nás najdete komerční projekty, kde například někdo se rozhodl napsat knihu, vyrobit nové stylové hodinky, tak na tyhle všechny případy se dá i vybrat na Donio. Co musím udělat pro to, abych mohla začít vybírat peníze na Donio? Tak musíte minimálně splňovat veškeré legislativní podmínky, které v Česku nejsou úplně jednoduché. Bohužel ta legislativa není nastavená tak, že by pomáhala. Ale ve chvíli, kdy splníte veškeré legislativní náležitosti, tak máte prakticky, není důvod, proč byste tu sbírku si u nás založit nemohla. Možná předám ještě slovo kolegyně, která to doplní. Jo, určitě je potřeba doložit všechny dokumenty, které my vlastně využíváme na to, aby jsme si ověřili pravdivost toho příběhu. To znamená, že nejčastěji u nás najdete příběhy, které se týkají pomoci dětem nebo handicapovaným osobám, případně zvířatům, takže potřebujeme lékařské zprávy, cenové nabídky, případně prohlášení o tom, že ten příběh, jak je uveden na webu, je pravdivý a uživatel nebo ten zakladatel souhlasí s tím zveřejněním tak, jak je to sepsáno. Takže to jsou spíš naše interní jako požadavky a potom samozřejmě, jak říkal David, tak musí být splněna ta naše vyhlášená veřejná sbírka. Ty legislativní, co všechno to zahrnuje? Legislativní, myslíte vzhledem k té vyhlášené veřejné sbírce? Ano. My máme vyhlášené dvě veřejné sbírky s poměrně širokým účelem, takže tam je to opravdu hodně individuální. Posuzujeme ten každý případ jednotlivě. To znamená, že v momentě, kdy nám napíše osoba ohledně nějaké tíživé situace, ať už je to zdraví nebo případně samoživitelky, tak to je vzhledem k té sbírce v pořádku. Nicméně nemůžeme například založit sbírku úplně na cokoliv. Teďka přemýšlím nad konkrétním případem, protože ty sbírky jsou poměrně rozsáhlé, ale nelze určitě například na podporu provozu právnických osob. To úplně není v rámci té vyhlášené sbírky v pořádku a to ani u neziskových organizací například. Jsme s tímhle bojovali hodně v období covidu, kdy vlastně plno organizací, plno firem bylo zavřených. Týkalo se to především firem podnikajících vlastně jako v zábavním průmyslu, mám na mysli kluby, diskotéky a bary. A oni kvůli covidu byly zavřené a vlastně jako magistrát a legislativa se koukala na jejich podporu tak, že to je podpora jejich podnikání. Nedali tam vlastně ten pohled toho, že oni jsou zavřené kvůli prostě nějaké výjimečné situaci, s kterou oni nemohou nic dělat. A my jsme je chtěli podpořit tím, že si mohli vybrat prostě na základní provozní náklady, které obnáší to, aby tu provozovnu mohli aspoň udržovat v chodu a na platy svých zaměstnanců. A například tohle už nám bylo řečeno, že už na tohle je pohlíženo jako na podporu podnikání, byť z toho vlastně žádný zisk jim neplynul, jenom by to pokrylo ty provozní náklady. Ale takže občas je to trošku i na hraně a my kolikrát musíme sami psát na magistrát hlavního města Prahy, kde máme ohlášenou veřejnou sbírku a vyloženě se jich ptát na to, jestli tenhle účel za ně je vlastně dostatečně jako ve
veřejně prospěšný, nebo jestli už to berou jako podporu podnikání například. A teď mi řekněte, jak je to s tím člověkem, který chce přispět na vydání té knížky. To přece není jako úplně jako dobročinná veřejná sbírka. Máme jako dvě sekce. První jsou ty dobročinné sbírky, což je to, o čem jsme se teď většinou bavili. A druhá jsou vlastně komerční projekty. Jo, jo, jo. A tam právě spadají tady ty knížky, hodinky, vydání nových CDček a tak dále. Takže tam už to je trošku volnější, co tam se je to týká volnější, legislativy. A hlavně za to máte nějakou odměnu. Vy si za to kupujete nějakou odměnu, například když někdo píše knížku, tak vy si kupujete tu knížku vlastně jako v exkluzivním předprodeji a zároveň podpoříte ten jeho projekt. Takže často si ty projekty ověřují, jestli vlastně o ten jejich záměr je na trhu zájem a zkouší takhle jako crowdfundingovou kampaň. Zeptám se, kolik peněz jde vám? Já vím, že nic, ale chci to slyšet od vás. Nám nejde nic. Nám nejde nic a my vlastně ten model máme založený na základním, tomu říkáme jako dýška v úzovkách. A je to tak, že když přispíváte, pošlete například 1000 korun na malého Honzíka, tak my 1000 korun vezmeme a tomu Honzíkovi na ten účel, který on potřebuje, je předáme. Ale zároveň se vás zeptáme, jestli se vám ten proces toho přispívání byl pro vás jednoduchý, líbil se vám, všechno bylo transparentní. A pak, když vy se rozhodnete, že ano, tak můžete přihodit ještě něco navíc na podporu a rozvoj té platformy. Ale je to dobrovolný, je to naprosto transparentní a každý se může rozhodnout, jestli provoz Donia chce nebo nechce podpořit. Ale musím říct, že prakticky každý druhý uživatel nějaké dýško zanechá. Takže nám to nemůžu říct, že ještě v plné výši, ale ve velké míře, jako 10% nám to pokryje naše náklady. Samozřejmě ono to má i stinnou stránku, protože ne každému se tenhle model líbí, ne každý například, kdo už na trhu v rámci dobročinnosti se pohybuje delší dobu, tak má nějakou svoji představu to, jak by se dobročinnost měla dělat. A vlastně ten náš model je naprosto jako nový, je inovativní, kdo to předtím takhle nedělal a jsou tam i nějaké trošku jako negativní konotace v rámci toho. No ale já jsem Češka, takže se musím zeptat, za co žijete, když všechno dáváte, vlastně veškeré ty peníze dáváte vlastně na tu dobročinnost. Právě za ty dýška, právě za ty dýška. Dobře, třeba. Ale nepokryjete si celkový náklady, že jo? Takže... Jasně. My jsme v začátcích dostali poměrně vysokou investici od finanční skupiny Miton, která se nás rozhodla podpořit a které se líbilo ten náš záměr toho, co chceme dělat. A protože oni nás podpořili investicí a my z těchto financí, které jsme od nich dostali, tak ve chvíli, kdy měsíčně jsme vlastně v mínusu, tak s té investicemi pokrýváme tu ztrátu, která nám vznikne. A může se stát, že vám dojdou někdy ty investice? Stát se to samozřejmě může. Nikdy nevíte, jak se ten trh bude vyvíjet a jak ta situace bude ve společnosti. Ale myslím, že skupina Miton, tak pokud bychom jim řekli, že takováhle situace děje, že může nastat, tak nechci říct, že to je automatický, ale věřím, že i díky tomu, co už jsme dokázali, co máme za sebou, kolika příběhům jsme pomohli, tak věřím, že by případně byli schopni poslat další. Povězte nám nějaký pěkný příběh, na který jste vlastně přispěli. Já přemýšlím, který vybrat z toho množství. Ono jich je poměrně už hodně. 3000. 3000, takže jich je opravdu hodně. Přemýšlím, který mi nějakým způsobem utkvěl v paměti. Asi to bude Kuba a jeho maminka Emma, kteří vybírali na auto pro Kubu právě. A myslím si, že to je z toho důvodu, že možná ta energie, která z nich jako šla a ta maminka, jak se snažila pro toho Kubu udělat úplný maximum, tak my se s tím potkáváme často, že ty rodiče jsou ochotní udělat naprosto všechno, ale tímhle mi ten příběh vlastně utkvěl nějak v paměti, kdy Kuba trpí dětskou mozkovou obrnou a dalšími přidruženými chorobami. A je mu 23 jako mě, takže mi to vlastně bylo něčím blízké. A Emma byla vlastně moderátorka, měla nějakou svoji kariéru a všeho se vzdala pro toho Kubu a teďka dělá naprosto všechno, aby se Kuba měl líp, tak to mi utkvělo v paměti. A samozřejmě se podařily finance vybrat na auto, takže teďka můžou cestovat k lékařům na výlety a Kubovi to hrozně pomohlo, i Emě samozřejmě teda. Super, děkuju. Zeptám se k té veřejné sbírce, jak dlouho taková sbírka může trvat? Ono jsou dva režimy, buď to je to na dobu určitou, anebo je to na dobu neurčitou. A ten náš případ je té doby neurčité. My vlastně tu veřejnou sbírku máme vyhlášenou bez toho, že by v ideálním případě neměla nikdy skončit.
nebo pouze v případě, že by se měnila legislativa. Takže my máme vyhlášenou na dobu neurčitou a zatím nemáme v plánu ji ukončovat. Děkuju. Co se vlastně děje v momentě, kdy se ta částka podaří vybrat? Jaký je potom postup? Po ukončení té jednotlivé sbírky nebo té výzvy, tak jsou finance zaslány tomu zakladateli nebo příjemci financí oproti smlouvě o předání výtěžku ze sbírky. Takže většinou to bývá nějakých 5 pracovních dnů, kdy ty finance jsou tedy po ukončení zaslány příjemci. Jaký byste mi prozradili tipy, jak tu sbírku co nejefektivněji dotáhnout do konce? Protože ono založit takovou sbírku není úplně lehké. Navíc těch sbírek je tam fakt hodně. Tak jak zacílit vlastně, abych vybrala co nejvíc peněz? Z velké části je to ta komunikace zakladatele. To znamená, že když dostatečně komunikuje s dárci, komunikuje nějaké milníky, případně je motivuje tím, že i například 100 koruna může změnit život a když se odpustí třeba jednu kávu, tak můžou pomoct právě třeba tomu Kubovi získat to auto. Takže rozhodně komunikace po celou tu dobu, která musí být opravdu přímo mířená k těm dárcům a případně pomáhají i sociální sítě šířit ten příběh mezi svojí komunitu, potom se toho může chytnout jako další komunita nebo influenceri, to taky funguje v poslední době velmi, a nebo můžou zkusit uspořádat různé akce, ať už jsou to dobročinné bazary nebo v rámci plesů třeba použít QR kódy nebo plakáty, určitě se snažit dát to více do povědomí. My se snažíme určitě právě tím, že máme, nebo snažíme se mít jako silnou technologii a ten produkt, tak aby právě ty věci v procesu, jako je založení té sbírky například, bylo co nejjednodušší. Takže vlastně na našich stránkách, každý uživatel, kdo přijde, tak si může, řekli v jednoduchém 4krokovém formuláři, tu sbírku sám založit, může si napsat text, může vložit fotky, může si zvolit vlastní URL, vlastně tak jako vychytávek tam je poměrně hodně, které on může použít, ale je to samozřejmě ta, řekl bych, ta nejsnažší část toho, protože to, že založíte sbírku na Doniu nebo na jakékoliv jiné crowdfundingové platformě, ještě jako vůbec nic neznamená. To znamená to, že jste založil sbírku. Ale přesně jak říkala Míša, ten nejdůležitější krok je opravdu ta proaktivní komunikace. Ti lidé musí chápat, že když do toho jdou, tak se nesmí stydět o tom příběhu mluvit. Musí být rozhodlí, že jsou ochotní o tom mluvit kdekoliv, i když vás třeba osloví média, což se často stává, že nás sledují vlastně různá média, které chtějí s těmi lidmi psát o jejich příbězích. A potom, když jim napíšou, tak oni často, nebo ne často, ale občas řeknou, no my vlastně jako nechceme úplně to takhle jako mediálně zveřejňovat a podobně. A to je strašná škoda, protože té sbírce to může pomoci. Takže je to opravdu o té komunikaci, hledat všechny možné kanály, jak to můžete dostat k potenciálním dárcům. Největší část dárců, kteří u té sbírky většinou jsou, tak to jsou lidé z nejbližší komunity. Jsou to kamarádi, jsou to kolegové, je to často rodina. Pokud hledáte třeba nějaký sport, tak to jsou spoluhráči. A to jsou lidé, kteří váš příběh znají a chtějí ho podpořit. Pak samozřejmě dostat to někam dál je další krok a to můžou být právě ti influenceri a podobně. Ale je to důležité na to myslet předem, že tyhle ty kroky je potřeba udělat. Super, děkuju. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus a představujeme si platformu Donio. Povídám si se zakladatelem Davidem Procházkou a jeho kolegyní Michaelou Hajátkovou. Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si představujeme platformu Donio a povídám si se zakladatelem platformy Donio Davidem Procházkou a jeho kolegyní Michaelou Hajátkovou. Co se stane v případě, že se nepodaří ta částka vybrat? My už na začátku teda na tohle myslíme, to znamená, že v momentě, kdy je sbírka založena, tak se zakladatele ptáme, co bude dělat v momentě, kdy se vybere například 50% nebo 20%. Vždycky musí být jasné, co se s těmi financemi stane. To znamená, když se konkrétně vybírá například na vozíček 50 000, tak potřebujeme vědět, co se stane v momentě, kdy se vybere
10 tisíc nebo 500 korun. Většinou jsou to potom finance využívány na rehabilitace nebo na nějaké dílčí terapie, které stojí zkrátka méně financí než ta daná věc. To stejné potřebujeme vidět i v momentě, kdy se vybere těch financí více. To znamená, kdybyste vybral třeba 100 tisíc, tak na co budou využity, tak aby to pro dárce bylo co nejtransparentnější. A to komunikujete s těmi zakladateli těch sbírek. Pomáháte také Ukrajině. Napadá mě, když vidíte nějakou takovouhle společenskou událost, která se dotýká nás všech, můžete si vy jako zaměstnanci založit taky takhle prospěšně veřejnou sbírku třeba právě na pomoc Ukrajině? Určitě můžeme, že jako kdokoliv z našeho týmu si může založit sbírku jako kdokoliv jiný. A my samozřejmě tady v těch situacích, ať už to byl covid, ať už to bylo tornádo, ať už to je teď Ukrajina, takové ty velké společenské události, bohužel negativní, tak my zakládáme vždycky jako vlastní sbírku, kterou chceme komunikovat, jakože to je sbírka do Neo týmu. A z té poté my rozdělujeme finance tam, kde jsou potřeba, a snažíme se zase navázat na ty jako naše nejsilnější propozice. Ať je to rychlost, ať je to transparentnost, ať je to efektivnost. Tím, že my posíláme peníze napřímo těm rodinám, tak většinou jsme schopni ty peníze doručit i do druhého dne, když je to samozřejmě možný a když to má jako cenu. Takže i my jako Donio si občas založíme vlastní sbírku na to, aby se mohli reagovat právě na takovéhle nahodilé situace. Statisticky, na jaké projekty, na jaké sbírky se nejvíce a nejčastěji přispívá? Tak nejčastěji je to, my máme vlastně 8 kategorií a nejčastěji, vlastně, do které přispívají dárci nejvíc, tak je děti a rodina a poté je to kategorie zdraví. Tyhle dvě kategorie jsou určitě na Doniu nejfrekventovanější, ať už v rámci založených sbírek, tak i v rámci podpořených peněz. Potom závěsu je kategorie komunita, kde jsou komunitní sbírky, která hodně se vlastně jako navýšila počas tornáda minulého roku, kdy lidé zakladali právě ty komunitní sbírky toho, že chci ve své obci něco zlepšit, chci něco opravit, chci postavit něco nového. Takže a potom jsou dlouho v závěsu, jsou to bohužel kategorie, na které se, myslím si, že je to problém vlastně jako celé té společnosti, celého toho trhu, ať to jsou seniori, ať to jsou zvířata, tak to jsou sbírky, které třeba u nás tolik netáhnou. A co i vím z organizací, které se těmhle tématům věnují, tak podpora těch dárců není taková, jako například u těch sbírek, které jsou pro děti nebo které jsou na nějaké zdravotní postižení. Pojďme teď k těm komerčním projektům. Vy už jste to tady zmínili, vlastně, jaký je základní rozdíl mezi veřejnou sbírkou a komerčním projektem. Jak složité je založit komerční projekt? Já si myslím, že to je dost podobné jako s tou sbírkou, jenom je to asi komplexnější, že potřebujete většinou byste tomu měl mít odměny, které těm dárcům nabídnete, a tady už do toho přichází hodně počítání. Kdybyste si měl spočítat, když já dám jako odměnu 100 samolepek, tak to není, že tam dám 100 samolepek, ale musíte si to spočítat, že mi to bude stát nějaký poštovný, bude mě stát nějaký čas někoho, kdo to zkompletuje, pakliže to nebudu dělat sám. A je potřeba opravdu jako nad tím přemýšlet víc komplexně jako nad projektem. Takže řekl bych, že to je o několik levelů složitější založit si komerční projekt než dobročinnou sbírku. Co pro to musím udělat? Musíte proto mít ten produkt, ten nápad toho vlastně jako na co chcete vybírat. Musíte proto určitě vytvořit kvalitní obsah, ideálně nějaké video, které potenciálním přispěvatelům přiblíží, proč by na to měli přispět, co za to dostanou. A pak musíte u nás na Donio založit ten vlastně ten konkrétní projekt pro to, abyste měli tu stránku, kterou posléze posíláte přispěvatelům, a zase jsme znovu u té komunikace, kterou vy si musíte připravit. Ideálně nějaký jako plán toho, kde prostě, když pokud to je plán na 2 měsíce, tak kde přesně se budu objevovat na sítích, domluvit si třeba nějaké PR články, být domluvený, mít třeba billboardy domluvený, i takové projekty už jsme měli. Takže mít to opravdu jako rozfázované a brát to jako jeden velký projekt. Co se stane v případě, že se mi taky nepodaří na komerční projekt vybrat dost peněz, tu cílovou částku? U těch komerčních projektů je to trošku jiné. Tam pakliže nedosáhnete aspoň toho prvního milníku, který je 25% z té vybírané částky, tak my ty peníze vracíme přispěvatelům. Protože většinou za tuhle částku ti lidé nejsou schopni naplnit účel toho projektu, na který vybírají. Pakliže vyberete více než těch 25%, tak zase už tam máme jednotlivé milníky, které říkají, pokud vybereme tady těch 25%, stane se tohle. Pokud vybereme 50%, stane se tohle. A už máte vlastně rozfázované, co s tou částkou, kterou vyberete, posléze uděláte. Jak dlouho ta sbírka může běžet, ten projekt?
Tak nějaké doporučení, takové, jakože, co je ať už u nás nebo z trhu celosvětové, tak je 45 dnů nebo měsíc a půl, kdyby ten projekt měl běžet a zase měl být rozfázovaný, tak, že například v prvním týdnu udělám jako ten největší nárůst toho, že o tom je hodně slyšet, pak je nějaká udržovací linka a pak je další velký nárůst, je zase na konci takové ten jakoby to urgentní toho, že prostě hele, za 3 dny mi ten projekt končí, pojďte mi pomoci, prosím, to dotáhnout. Takže zhruba těch 45 dnů průměrně. A taky platí, že dostanu cílovou částku celou? Platí, dostáváte 100%, opět si z toho nic neberete, jenom je tady trošku rozdíl z hlediska danění, protože vy to musíte zdanit jako příjem, ale to není nic, že bychom si mi z toho vzali, to je prostě zákon. Kolik je ta daň? Ta daň je, teď jste mě zaskočila. Pardon. Hodně jste mě zaskočila, se znám, ale myslím, že to je 21%. Myslím si, že se to liší podle teda fyzické. Ono se liší fyzická a právnická osoba, to je pravda. Bude to ale klasická daň z příjmu, jo, takže je tak to 15 a 19. Tak vidíte, kolegyně je v tom chytřejší. A teď mi řekněte, když se mi podaří vybrat tu cílovou částku, dostanu je od vás na účet. Mm-hmm. Jak kontrolujete, že ty peníze byly opravdu použity na to, na co byly vybrány? Bavím se o těch komerčních projektech. A u obojí můžeme. U té dobročinné sbírky, tam my chceme zpětně dokládat toho, že opravdu jste ty finance použili na ten účel, který jste vlastně uvedli v té výzvě, kterou jste u nás vyhlásili. Pokud si například chcete koupit nový vozíček, tak nám musíte poslat fakturu, že jste si ho opravdu koupili. My se zde snažíme ještě předcházet téhle situaci a občas ty peníze z té sbírky pošleme napřímo, například výrobci toho vozíčku, a ten ho poté doručí přímo vlastně tomu zakladateli té sbírky. U těch komerčních projektů, tam se přiznám, že je to trošku benevolentnější, primárně za to, že ten přispěvatel za to dostává nějakou odměnu. A jeho hlavním motivem, když přispívá, je dostat tu odměnu. Takže my spíše se zaměřujeme na to, aby opravdu ti přispěvatelé dostali tu odměnu, kterou oni si za ten příspěvek, kterou si pořídili. To, jestli pak ten projekt napíše 200 stránkovou knížku místo 300 stránkové, nechci, že nám to jedno, že by to neřešili, ale je pro nás opravdu důležité, aby ten přispěvatel dostal to, co si zakoupil. Kolik má platforma Donio zaměstnanců? Aktuálně nás je 15 v Česku a 6 lidí na Slovensku. Takže máme 21 zaměstnanců Česko-Slovensko dohromady. Takže máte i slovenskou verzi Donia? Pustili jsme na podzim minulého roku. A chystáte se dál expandovat někam do jiných států? Chtěli bychom, ale je to složité, protože to, co děláme, je hodně založené na důvěře, nějaké kredibilitě. Je to opravdu, je složité najít člověka, kterému můžete v jiné zemi věřit to, že opravdu bude dělat tak dobře, jak má. My samozřejmě se snažíme už dlouhodobě, koukáme na trhy, jako je Rumunsko, jako jsou pobaltské státy, jako je například Řecko. To jsou země, které nás z různých důvodů zajímají. A snažíme se zde najít opravdu lidi, za které bychom byli schopni dát jako ruku do ohně, že oni budou dělat dobré jméno Doniu i jinde a lidi se budou moct spolehnout na to, že i v jiných zemích si můžou jednoduše a transparentně vybrat nebo naopak přispět na nějaký příběh. Děkuji. Posloucháte pořád Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Představujeme si platformu Donio a povídám si se zakladatelem Davidem Procházkou a Michailou Hajátkovou. Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Představujeme si platformu Donio a povídám si se zakladatelem Davidem Procházkou a jeho kolegyní Michailou Hajátkovou. Ještě jednou naposledy hezký večer. Dobrý večer. Vy se kromě komerčním projektům a veřejným sbírkám taky věnujete jiným aktivitám. Co vlastně na Doniu všechno děláte? Chodíme na oběd, na večer jsme spolu. Tak kromě toho. Kromě toho ještě. My samozřejmě vždycky, když je nějaká možnost, tak se snažíme najít i další formy pomoci. Když teď vemu k té aktuální situaci,
tak jsme v té první vlně, než to bylo koordinované, zajišťovali pro lidi z Ukrajiny, kteří vlastně utíkali před válkou, tak jsme pro ně zajišťovali ubytování. Vlastně pronajali jsme pražské hotely, kde jsme vykrývali volnou kapacitu a ty jsme poté nabízeli jako krátkodobé ubytování právě pro lidi, kteří přicházeli z Ukrajiny. Do toho jsme jim ještě zajišťovali stravu, kterou měli vlastně poblíž v nějaké restaurace. Takže tohle například forma pomoci, jak my se snažíme. Když bylo tornádo, jeli jsme osobně do těch postižených vesnic, byli jsme na Moravské Nové Vsi a chodili jsme tam vlastně za lidmi, kteří byli postiženi tornádem, kteří třeba u nás měli sbírku a snažili jsme se jim dát nějakou materiální pomoc. A snažili jste se jim třeba je třeba motivovat, aby si u vás založili sbírku? Třeba lidé, co vlastně o vás vůbec nevěděli, protože na Moravě třeba spousta lidí neví, že taková možnost existuje. Takže jste jim i radili, že si můžou u vás založit veřejnou sbírku? Ono se přiznám, že to bylo hodně tak jako samo, že vlastně to založili jen 2-3 lidé a nebo to jako rozprsklo po těch vesnicích, že na Donio si můžete jednoduše založit sbírku, oni vám předají 100% té částky. A musím říct, že my tolik té proaktivity jsme až nevyvinuli k tomu, aby jsme lidi, nám to přišlo trošku tak jako, že jít někam do rozbořeného domu a pojďte založit sbírku jako na Donio, jo? Tak on to je takový trošku na hraně toho, samozřejmě vím, tím chcete pomoct, to je to hlavní, ale někdo zatím může vidět něco třeba jiného. Takže vím, že jsme měli i spřátelené neziskové organizace, které působily na místě a ty třeba vytvořily letáčky a bylo tam vlastně naše logo a byla tam zmínka toho, že si u nás lidé můžou založit sbírku. Jak jste pomáhali třeba v době pandemie? Ty jsi tady vlastně nebyla ještě, takže... Já jsem tady nebyla. Takže na to odpovím zase já. V době pandemie, tak my jsme byli úplně na začátku, my jsme fungovali půl roku. A přiznám, že ta pandemie pro nás byla úplně jako něco strašně nového a hrozně velkého, protože hlavně ta vlna solidarity tady byla úplně jako nevídaná. Jo. Všichni šili roušky, všichni prostě chodili v rukavicích, všechno se dezinfekovalo, všichni chtěli posílat peníze. A nás vlastně pandemie trošku vystřelila, proslavila nás, protože u nás byla ta slavná sbírka na plicní ventilátory, kde se vybralo 14 milionů korun za jeden jediný den, což byl rekord českého crowdfundingu do té doby. A pro nás to byla jako hrozně velká věc, protože jsme do té doby vybrali za půl roku asi 800 tisíc a najednou během jako jediného dne 14 milionů. Takže my jsme museli hrozně rychle jako se přehodit na úplně jinou rychlostní stupeň toho, jak fungujeme. Museli jsme i trošku posílit tým, že by se to nezvládalo. A taková asi pomoc jiná, která třeba se netýká těch financí, tak jsme měli hodně kulturních sbírek a to bylo ve spolupráci s jednou nejmenovanou internetovou televizí. A ta iniciativa se jmenovala Kultura žije a jsme vlastně pomáhali divadlům, činoherním klubům, vlastně hudebním skupinám. Jsme pomáhali přežít tyhle dobu, kdy vlastně oni neměli příjem a to byl vlastně třeba důvod pomoci nebo forma pomoci, kterou jsme nabízeli v rámci covidu. Děkuju. Budeme končit. Moje poslední otázka je něco, na co jsem se nezeptala a co považujete za důležité, aby tady dneska večer zaznělo? Co považujeme? Tak já za důležité považuji určitě to, aby se lidé nebáli změnit vlastní příběh, aby se nebáli oslovit okolí, protože je tady plno lidí, kteří jsou ochotni vám pomoci, jsou ochotni vám podat tu pomocnou ruku, pakliže si o ní požádáte. Takže to, že se vám stalo v životě něco složitého, není vůbec nic špatného, neznamená to vaše selhání, prostě může se stát komukoliv. A takže já bych vyzval lidi, kteří jsou v situaci, kdyby se jim třeba hodilo založit si sbírku, netlačím vůbec na Donio, prostě můžou založit i na jiných platformách, ale aby se nebáli s tím vlastním příběhem jít ven, protože je tu opravdu dost lidí, kteří jim chtějí pomoci. Já si myslím, že to David řekl moc pěkně, protože často se s tím setkáváme, hlavně já v momentě, kdy jsem zakládala výzvy a jednotlivé sbírky, tak jsem se setkávala s tím, že lidé nebyli připraveni třeba s tím příběhem jít ven a potom cítili obrovskou úlevu, že se vůbec mohli svěřit a že se setkali s tím pochopením, takže ten první krok a stačí třeba jenom se ozvat nám a můžeme se o tom popovídat, tak je určitě hodně důležitý. Já vám strašně moc děkuju, že jste přijali pozvání do našeho pořadu Neziskovky na Rádiu Aplaus. Přeju vám hodně štěstí, ať se vám daří v tom, co děláte, protože je to úžasný a měníte a pomáháte v životě mnoha lidí. Děkujeme za pozvání. Děkujeme. Taky. A to byl dnešní díl pořadu Neziskovky. Představovali jsme si platformu Donio a povídala jsem si se zakladatelem Davidem Procházkou a jeho kolegyní Michaelou Hajátkovou. Teď už ale krásnou dobrou noc.
neziskovky.